protože to, co on se zažil s tímhletím plesem, přátelé, to opravdu klobouk dolů. A jelikož to byla jedna třída, tak to vlastně mám na hrbu úplně sám. Takže o to větší, ještě jednou potlesk pro něj, prosím. No, přátelé, my samozřejmě přes ten dav nevidíme, jestli je tady Maruška s Zdenkem. Máme ho? Jo. Přátelé, a já myslím, že nejvyšší čas zahrát právě solo pro Zdeněčka a Marušku. Potlačím ho párkrát. Za to, že je vybavený všemi kompetencemi pro život. A my se zahrajeme takovou jednou krásnou romantickou píseň. Právě přesně pro ně. Thank you.